Jelikož jsem předchozí hru vyhrál v aréně, tak si to dám ještě jednou. A když prohraju, tak se mi to vymaže tady to kolečko. Když vyhraju, tak se mi vyplní druhý. A když vyhraju ještě jednou, budou všechny tyhle tři, tak na konci, jak se vytáčejí ty bonusové karty, že můžu vyhrát, jak jsem samozřejmě minule nic nevyhrál, tak potom je tam ještě jedno speciální losování a tam můžu vyhrát zvláštní kartu, upgrade low, nebo zbraň, nebo něco, co nejde normálně koupit. Tak, ale já tady koukám, že tenhle ten ptakopisk s těma křídlama lítací, tak ten bude asi zlej. Vyhrál 7x, prohrál 5x, 17x, prohrál 5x. To nevypadá dobře, takže asi tady to svítící kolečko neuvidím. Tak dopak začne, von, to není dobrý. Jedna mana, to taky není dobrý. Do začátku bych měl mít tak 3 many, abych se mohl pořádně rozjet. No a to je přesně ono, takže teďka zase many dostávat nebudu. Už jsem si je vyplejtval v minulých kolech asi. Já jsem se nekoukal, kolik tam mám, ne, že bych to chtěl měnit, ale jenom tak pro zajímavost. No a teď, protože nemám na nic manu, tak musím něco zahodit, no. Počkej, bílej, co je tohleto? Ježišmarja, tak to nemůžem rád, jsem mrtvej. 25% šance, zvyšuje útok úplně šíleně. Že udělá damage plus 50%, a přitom to podle mě funguje nějaký úplně jinak. To přidává aspoň 200% nebo kolik. No nic. Já jsem to skončil, že musím zahodit kartu, no. Tak něco musím zahodit, no ale co je? Musím vybrat. Aha, no to zmizelo. Myslím, že to tam zůstane, aby mi to říkalo, že mám. No něco musím vybrat, no. Takže třeba tohle. To bylo to, že si oenchantím. Už to začíná. Si oenchantím pernament. A nikdo mi na něj nemůže šáhnout. No já nemůžu furt nic dělat, no, takže dobrý, takže zahodíme další. Třeba tohle, to je bez man na prd. Teď bych potřeboval, aby chodili many. A nebudou chodit, ne? Teď zase ne? No to asi vyložím. No. 3 damage, 2 damage. To je celkem 8. Bych chtěl mít. Ježíš, on už má 3. No konečně mana. Takže já tady mu to takhle mutnu. Zničil jsem mu tu vlastnost. Takže už by teoreticky tohle nemělo mít vliv na tohle. Takže z něj by neměly jít ty blesky. Jenže já mám polovinu, takže to bude rychlá smrt. A oni z něj blesky jdou. Takže já zruším tohle, protože on to, jak se začne potápět, tak se mu zdvojnásobí útok. Já ho nezničím. Nevymažu. Ono to nefunguje na lítáky. Tohle není lítací karta, tohle je nějaká hnědá. No, tak to je pěkné. Tak teď už jsem jistě po smrti. I když ještě žiju. Takže já vyhodím tohle, kdybych mohl vyložit. Mám jednu manu, potřebuji 4, jo. Ne, dostatek man. Tak tohle to, no. To už nezachráním. Poslední kolo, jsem druhej. Mana. Můžu tady uspat tohle třeba. Pápa. No, tak to bylo rychlý. To mě teda vyklepli pěkně. Asi mu dám palec nahoru za trest.